Děti i dospělí spojili své síly v Rohově. Chopili se náčiní a v podzimní den se s elánem pustili do výsadby stromků. Tak jako každým rokem, tak i letos se nám podařilo získat dotaci na výsadbu nové aleje. Tato akce se nekoná poprvé. Jedná se o alej na takzvané Špalírovské cestě 2, která vlastně navazuje na minulou výsadbu. A je to v podstatě jedna z úplně nových cest, která bude osazena novými stromečky. Mladých stromků občané vysadili více než 100. Bude provedena výsadba 106 kusů stromů, z čehož 53 je jabloní. Vybrali jsme stejně jako předešlé roky staré krajinné odrůdy a 53 kusů jeřabů ptačích. Výsadba aleje měla svá specifika. Vysazujeme to v rozponu 6 metrů, zhruba po skupinkách 5 stromů. A máme samozřejmě, tak jak to u nás bývá, já jsem za to moc rád, tu dnešní výsadbu zajištěnou dobrovolníky ze strany občanů naší obce pod vedením zahradnické firmy paní Teplanské z Raduně. A samozřejmě naši pracovníci nemůžou chybět. Všem, kteří se výsadby zúčastnili ve svém volném čase, patří dík pana starosty. Já si velmi cením toho, že vždycky, když se zavelí, tak prostě přijdou. Jestli jich je 10 nebo 20, třeba dneska jich je zhruba 30, je to vždycky potěšující a mě to samozřejmě těší, že ten zájem o dění v naší obci je. Chtěl bych jim touto cestou strašně moc poděkovat, že přišli se svými dětmi a že nám při té výsadbě pomůžou. Velmi si cením té ochoty i z dalšího důvodu, protože co si budeme povídat, takovou výsadbu může provést od A do Z zahradnická firma. Ovšem my jsme celou tu výsadbu koncipovali jako výsadbu brigádnicky. Podařilo se nám získat dotaci s prostřednictvím agentury ochrany přírody z fondu Ministerstva životního prostředí. Celkové náklady jsou zhruba 70 tisíc korun a jde o 100% dotaci. Jediné, co jsme financovali ze svých zdrojů, kromě občerstvení, je geodetické zaměření skutečných hranic pozemku, abychom věděli, kde v podstatě tyto stromečky vysadit, tak, aby se nestalo to, že bychom je sadili sousedovi třeba na jeho pozemku. Z Rohova, Radana Doležilová.